A odkud má být ta striptérka? Já slyšel, že z Kolína. A já, že z Hory. Prej musí jí přivést. No tak počkej. Odkud ti teda vezou? Říkali, že prej z Kolína. Já slyšel, že z Hory. Já teda slyšel taky, že z Kolína. Někdo taky říkal Čáslav. Čáslav ne. Tam je hovno.